Ahoj, vítám vás u další videa, který se týká světových náboženství a sekt. A dneska jdeme na takový krátký rozbor serveru Jogin.cz. Server Jogin.cz spadá pod celosvětovou organizaci Atman, která je vlastně prodlouženou rukou, nebo takovou vnější schořápkou organizace Misa, Gregoriana Bivolaru. Ono to propojení mezi rezonancí, což je to české sdružení na stránce jogin.cz, na Slovensku mají ezoterická yoga nebo takové webovky, tak ono to hnutí se vlastně ani moc jako nestydí za to, že je propojený s Bivolaruem a už to dokonce v současnosti ani neskrývají. A já vám ukážu několik příkladů. Tak tohle to jsou webovky, jo. Jogin.cz vypadají prostě docela běžně, nečekali byste, že to je nějaký jako nebezpečný kult nebo nějaká sekta. A my se už na hlavní stránce můžeme všimnout, že tady něco není správně. Tady jsou základní lekce, které nějak ukazují, 9 lekcí. A tady mají články. A hned vidíme, že tento článek je od Gregoriana Bivolaru. Stejně tak tento článek pod tím je od Gregoriana Bivolaru. A stejně tak tento článek je od Gregoriana a tento článek je od Gregoriana. A takhle to pokračuje. Když si napíšeme Bivolaru tady do toho vyhledávače, tak uvidíte, kolik tam ve skutečnosti těch slov je. Já tam ale napíšu něco jiného. Já tam napíšu Misa. A uvidíme velice rychle. Tady vidíte jinak, jaký mají centra. Jo? Mají centrum v Praze, mají centrum v Brně, mají centrum v Olomouci a mají v Liberci. Jo? Ananda, Sadhana, Shambhala a Sundari. No a teď se podívejme, jo, o čem tady píšou vlastně na těch webovkách. Kauza. Soudní verdikt prokázal po 11 letech nevinu zakladatele. Keci, jo. Kauza. Přehled pro následování školy Misa. Kauza. Poklidná demonstrace v Praze. Jo. O škole. Že jsou součástí toho Misa. Kauza. Výzva k omilostnění Gregoriana Bivolaru, adresovaná rumunskému prezidentovi. Jo, tady další kauza. Tibet, Čína, Rumunska. Tam se snaží dělat, že Gregorian Bivolaru je podobný politický vězeň jako lidé v Číně nebo v Tibetu. Jo. Totálně jako nesmysl. Evropské vykřičníky případu Gregoriana Bivolaru. A takhle to můžeme dál a dál. Tady kauza. Reakce sdružení rezonance. Tábor v Koštinešti, jo. Prosím vás, v Koštinešti bylo natáčený to slavný porno na tom vraku lodi, to chcací porno, jo, prosím vás. Tak duchovní prázdniny u moře, tak víte, co vás bude čekat, když pojedete na tuhle akci. Jo. A takhle prostě můžeme zase vážné porušování lidských práv, další obrat, velká zkouška evropské justice, petice na podporu pronásledovaných jogínů v Rumunsku. A tady na té hlavní stránce mají dokonce napsanou větu, že rezonance byla založena 2001 jako česká odbočka rumunské školy Misa. Tady to máte černé na bílé. Legrační je, že to je záměrně jenom v té mezinárodní verzi, aby to našli ti, kteří ví, protože v české verzi, kterou si běžně tady doklikáte, ta anglická, tu se jen tak tady nedoklikáte, tu asi sdílej jenom těm, tak tady najednou vidíte, že rezonance byla založena 2001, není tam zmínka, že souvisí tenhle týpek s Bivolaruem a že je teda jenom nezávislým v organizaci Atman a o Misa ani slovo. A to je přesně ten způsob, jak duchovní škola rezonance skrývá, kým vlastně je. Oni samozřejmě v některých oblastech si dávají pozor, aby nepublikovali něco, co by jim mohlo zavařit. A vlastně jenom na té anglické stránce je vysloveně zmíněný to propojení s Misa. Jinak to jakoby skrývají, když to vůbec skrytý není. Ale je těžké chytit jakoby při přímém důkazu. A v celé té diplomové práce pana Hellmana, což je lektor na oficiálních stránkách té rezonance neboli jogin.cz a zároveň autor práce o tom, která prostě je totální propaganda tohohle hnutí, tak on tam cituje ty jejich webovky hrozně mockrát, ale ani jednou se větou nezmíní nikde v té práci, co to je za web, proč je s tím spojený, jak je s tím spojený. Ale existuje vedlejší článek, který kdysi publikoval v Dingiru, ve kterém se opět v několika věcech uřekl. A tak jmenuje se to Odpověď na to nevím, žežinky, no něco jako otázky prostě. A píše tady o duchovní škole rezonance, píše tady, že to je sesterská škola toho a píše tady i něco o historii tohohle hnutí. Já vám z toho kousek přečtu, jo. Historie a činnost. Duchovní škola rezonance byla založena původně jako sdružení rezonance
Eduardem Seleou a registrována jako nezisková organizace pořádající kurzy a jógy a další vzdělávací aktivity v roce 2001. Kurzy zpočátku organizovala centra v Praze a Brně a postupně se přidávala střediska v Olomouci, Plzni, Liberci, Pardubicích, Jičíně a Turnově. Plzeňské a pardubické středisko činnost ukončilo, píše tady v roce 2017, takže nevíme. Praha a Brno jsou dnes velikostí a rozsahem aktivit rovnocenná centra. Odchovanci rezonance založili pobočky na Slovensku, v Bosně a Hercegovině a na Kypru, takže od nás se to klasicky rozšiřuje dál. Hrůza. Výuka kurzu jógy vychází ze syntetických materiálů, zpracovaných Gregorianem Bivolarou, zakladatelem a mentorem rumunské misa. V Praze a Brně také probíhají kurzy tantry podle standardních osnov, sestavených Advaitem Stojanem ze sesterské dánské Natha Yoga School. O té jsem už měl taky několik vlastně těch videí. Veškeré kurzy jsou bez omezení přístupné veřejnosti a postupuje se v nich po ročnících podobně jako ve škole. Od roku 2012 pořádá Rezonance výroční víkendové tantra festivaly. Jedná se o cykly přednášek a seminářů za účasti představitelů tuzemských tantrických škol. To jsem vám možná už zmiňoval, že dokonce na tomhle tantra festivalu i byla přednáška po Bivolarem a jeho učení, a jakože to je strašně dobrý týpek. Rezonance se zapoje do společných aktivit s dalšími školami jógy, které působí v České republice. Příkladem jsou akce Mezinárodního dne jógy, tak na to se zaměřím. A nabízí jogový program v rámci různých festivalů. V letních měsících pořádá cvičení v parcích a během roku další volnočasové aktivity pro veřejnost. Zahraničním studentům zprostředkuje lekce jógy v angličtině v rámci programu International blablabla a spolupracuje s mezinárodní společností něco. No, mě by zajímalo. Tak, škola. Rezonance je organizace střední velikosti. Působí v 6 městech, nadpoloviční většinu, ale navštěvují kurzy v Praze a Brně. Mírnou převahu mají ženy a věkové rozložení ukazuje převahu lidí v produktivní fázi života. No tak Bivolaru nechce na tuto ty staré ženy. Smutný. Jakože vlastně jako si vybírá k duchovnímu pokroku taky podle vzhledu, WTF. Mírnou převahu mají ženy a věkové rozložení, jak ukazuje blablabla, přitahují většinu zájemců. Sociální skladba je velmi pestrá a nelze z ní vyčíst jasnou převahu určitého segmentu. A to jsou keci. Lekce trvají 2 hodiny a tvoří je praktická část. No to je prostě propaganda, jo. Etos školy je demokratický, kdokoliv se může kriticky vyjadřovat k její činnosti, včetně výhrad vůči konkrétním učitelům. No já jsem jim napsal na Facebook otázku ohledně toho, co si myslí o Bivolaru a jestli patří pod mise a zablokovali mě, takže nevím. Ale zkusíme jako to vevnitř, jo. Já si zajdu a zeptám, vyzkouším ten váš demokratický etos. A duchovní škola Rezonance je středně úspěšná organizace s rozvinutou organizační strukturou. Jedinečná je především rozsáhlostí a systematičností svého výukového kurikula. No to jo, protože Bivolaru je psychopatický grafoman, který si kóduje svoje tajné texty. Já jsem vám o tom ještě neříkal, natočím vám o tom díl, až budu zase mluvit o scientologii a o tom, jaký jsou důsledky toho, že Bivolaru byl ve scientologii, o čem jsem vám jedno video natáčela a jako dozvěděl jsem se hodně dobrý věci. Takže čekejte ještě jedno video, ve kterém vám budu vyprávět o jeho francouzském úkrytu, protože jsem dokonce už zjistil i město, ve kterém se skrývá, ačkoliv to nikde není publikováno. Jako nechápu, že já to dokážu zjistit takhle krátce a novináři a policajti to nedokážou zjistit, nebo nechtějí zjistit, nebo nevím, ale takhle to prostě bohužel chodí v našem světě. Takže už se těšte na další videjko.